Microsoft sám sebe postavil do velice obtížné situace. Na představovací konferenci konzole Xbox One se mluvilo výhradně o multimediálních možnostech přístroje, na což navázala i pobouřující informace o blokování bazarových her. Co teď? Není pochyb o tom, že si společnost bude chtít urvat své zákazníky představením nové podoby sítě Xbox Live a dalších Xbox One exkluzivních značek. Těch mají vývojáři v rukách hned 15. Letošní ročník E3 se tak stane velkým bojištěm, kde se bude lámat chleba. PlayStation 4 totiž není jediným konkurentem redmondské firmy. Do našich obýváků se nenápadně vtírají levné konzole jako je Ouya, a kde si v dáli stále ještě čeká bájný Steambox. Vývojáři v ten den mají jedinečnou možnost definovat next-gen hraní závodních her. Titul Forza Motorsport 5 je totiž vůbec první jízdní simulací pro novou generaci, která navíc využije zázemí výkonu Xbox One a možností Xbox Live. Jen těžko lze uvěřit, že tyto záběry pochází přímo z engineu hry, zvlášť když McLaren P1 jezdí po Karlově mostě v Praze. Ale je tomu tak. Forza Motorsport 5 vás nechá usednout za volant několika stovek vozů z celého světa a je úplně jedno, zdali se vyžíváte v hypersportech, luxusních limuzínách nebo svižných sportiácích za dostupnou cenu. Zapomeňte na čtvrtý díl. Engine pro pětku vznikl specificky pro potřeby nové konzole. Unikátní Quantum Break je jednou z nových značek patřících přímo Microsoftu. Autoři Alana Wakea připravují parádní akci, která vzniká po boku stejnojmenného televizního seriálu. Remedy již nyní avizuje, že co se stane ve hře, to se projeví i v seriálu a opačně. Jak bude tato symbioza fungovat v praxi, nám vývojáři odhalí právě na E3. Na dostupné ukázce můžeme vidět drsně se ohýbající prostředí a podivné čachry s časem. Finským Remedy můžeme bezpečně důvěřovat, co se kvalit nové hry týká. Takto talentované studio totiž vybudovalo značky Alan Wake a Max Payne. A kdo ví, třeba to bude právě Quantum Break, která spojí ty nejlepší prvky obou zaběhlých sérií do jedné. Německé studio Crytek je momentálně v pozici lídra počítačových technologií. Kdo jiný totiž dokáže vytvořit hru, která vám téměř doslova rozleptá počítač svou náročností. A možná právě z obav z kompromisů zavrhlo studio vývoj hry Rise pro Xbox 360, jen aby je mohlo oficiálně oznámit na E3 pro Xbox One. Je-li Bohekensley z pohledu první osoby? Ano prosím, to tedy je. Microsoft docela potichu dodal, že Rise vzniká právě pro nový přístroj, přičemž se s Kinectem poháněné hry stala hra dobře fungující a využívající všech prvků pohybového senzoru. To je nepochybně super zpráva. Můžeme se tedy začít těšit na odhalení nové sekačky z prostředí Římského impéria. Ačkoliv byl Microsoft doposud skoupý na slovo o nových značkách, donesl nám předkrm v podobě Fable Anniversary. Nehledejte za čerstvým oznámením žádnou vědu, jde o vůbec první akční RPG Fable kompletně předělané pro Xbox 360. Pod tím si můžete představit zbrusu novou grafiku a mohutně přepracované herní mechanismy, které ovšem stále vycházejí z 9 let staré předlohy. Zkrátka a jistě, Fable Anniversary vzniká se stejnou ideou jako Halo Anniversary. Vezměte původní hru, obalte ji v nové grafice a můžete směle vydávat. Pokud jste ještě neměli tu čest se sérií Fable, je radno začít od píky. Na E3 se dočkáme dalších živých záběrů přímo ze hry.